Láďo, gratulace k tomu vítěznému gólu v prodloužení, jeli jste tam 2-1, tak věděl jsi hnedka, že to vezmeš na sebe, nebo to bylo spontánní? No, první jsem chtěl nahrávat, ale jak jsme přijeli modrou, tak ten back se postupně začal stahovat k Bradymu a už bylo to zbytečně riskovat to, tak jsem to tam vystřelil a padlo to. Dával si tu vyrovnavací branku, to byl taky docela pěkný věšák, tak lepí ti to tam nahoru teďko? Tak to byl dneska v podstatě první gol, co jsem dal hokejkou, no, tak těžko říct. A byl jsi na hřišti u toho Jardova gólu, tak i to byl docela pěkný věšák, dneska to tam lítalo. Jak se ti hraje s Jardou? Je to trošku klišé, ale... Jo, tak my už jsme spolu hráli loni v té baráži, se s ním hraje dobře, hrajeme, taháme to po těch koutech, předáváme si tam ty puky, za mě dobrý. Jsou z toho nakonec 2 body, ale co jsi říkal, když jste dostali na 3-0? No, že jsme to nechali jako vždycky, že prostě dostali jsme gól a přestali jsme hrát. Všichni jsme to najednou chtěli otočit, nebránili jsme, přestali jsme bruslit, naštěstí pak jsme dali gól a nakoplo nás to. Třeba na výkyty první třetiny, to bylo třeba 80-20 na držení puku, ale 5-1 na šance pro Olomouc. Čím to, že jste se nedokázali prosadit už v té první třetině? Jo, tak za mě jsme tam měli jako víc toho v té první třetině, ale prostě nedali jsme góla. Je to těžký, no. Když to tam nepadne, oni pak ujeli. Pak to tam padlo. Padlo to tam hned 4x, prodávali jste 0-3, nakonec berete 2 body. Jsou ty 2 body velká spokojenost, nebo tam byla... Já si myslím, že to je určitě spokojenost, když se podíváte na tu první třetinu, tak si myslím, že málo kdo očekával, že se do toho ještě vrátíme. Bylo rozhodující i to, že když se podíváme do kolonky trestu, tak tam máte 0, to si moc nepamatuju, že ty kladenský tým odehrál 0. Tak to si myslím, že jsme ještě letos určitě neměli, takže v tom můžeme jenom tak pokračovat. Tak tam na začátku jsme měli 2 přesilovky rychlý, nepadlo tam z toho nic, možná kdyby jsme dali, tak to vypadalo úplně jinak od začátku. Ve druhé třetině, Láďo, tam byla taková strkanice, pustil se tam někdo z Olomouce do Jardy, tak seš teď kromě střelce i osobní strážce. Tak to si nemyslím, tam určitě od toho máme v obraně silnější kluky, takže to bylo jenom, že tam na něj šli zezadu, nebo... A to si myslím, že se tam postavil každý. Ty výkony mají vzestupnou tendenci, teď nás čeká příští víkend zápas v sobotu i v neděli, tak s čím do nich půjdeme? No, hlavně zůstat nohama na zemi, nikoho nepodcenit. Myslím si, že nejsme ani v té pozici, že bychom mohli někoho podceňovat, začít od první minuty a hrát až do konce poctivý hokej.